Dobrý den, jsem to já, ten, co nic nenatočil 8 měsíců. Nebudu říkat, kde jsem byl nebo co jsem dělal, protože by pak tohle video znělo až moc jako informačka. A ty jsem za poslední dobu, za poslední dva roky, udělal asi 4 za sebou a ta poslední dopadla... <těk> <těk> Takže, v posledních dnech jsem začal dostávat oznámení. A většina z těch oznámení byly o tom, že mi někdo komentuje pod videa. Což je vždycky super, jsem rád, když mi píšete pod videa komentáře, protože tam všichni máte stejnou míru inteligence jako Lil Pump. Jenže tyhle ty komentáře nejsou pod mýma novýma videama, na který se nikdo nekouká, ne. Jsou pod debilníma pět let starýma videama, kde mi bylo pět divný je, že přesně ty videa mají tisíce zhlédnutí. Co myslíte, že mi pod ty videa píšou? Že jsem kit, že jsem děcko. Tak tady mám ve scénáři hněv, takže... U těch pět let starých videí mi bylo míň jak deset. Teď, 2020, je mi víc jak deset. Takže příště, až budeš nechávat takový komentáři pod starýma videama, prosím, podívej se, jestli náhodou za těch pět nebo kolik let ten kit nevyrostl, protože je dost možný, že se tak stalo, pěkně mě to